Hele, kolik mi je? 35 a hraju asi tak od 12 let, možná od 10. Pocím trošku do toho jiného levelu. Já si ještě pamatuju Diablo 1, pak bylo Diablo 2, který jsme hráli asi tak 8 let, nebo jak dlouho, když to tenkrát začalo. Tyva, nebo Duke Nukem byl třeba. Nebo Call of Duty 1. Jo, Diablo to bylo úplně jasný. Jednička, dvojka. I s těma datadiskama, teďka sice udělal nějaký remake, remaster. Počkej, jsi mě někam zdrhnul zase. S ním na 20, hele dík ty vole. To je za ty roky, co jsem asi držel hubu a nemohl jsem moc mluvit. Alebo to děláte mikrofon, tyva, nebo software, nebo kabel tady mezi těma sluchátkama a počítačem. To třeba omlazuje. Nějaký omlazující kabel. Taky rád chlastám. Jsem včera přišel na šrot. A to je mi 15. Ty já si pamatuju. Já si pamatuju, jsme chlastali v 15 letech. Kamarád měl roztrženou prdel. Tyhle to bylo hustý jako. Požralej tyhle s roztrženou prdelí, protože prostě musel sjíždět kopec pole na igelitce po blátě, upad na šutr a roztrh si prdel. Jo, a pak jsme běželi domů hlavně, aby jsme vystřízlivili. Hrozná sranda to byla, no. A hrozná prdel. Tyhle to byly strašný akce. Nebo zeblitej barák od zhora až dolů. Taky moc dobrý. Ne, to nebyla náleko. Normálně jak vyskočil tyba i s tou igelitkou, jako se odrazil. Nebo co to bylo, tyba to byla snad nějaká sedačka z auta. Tyba a on potom jel a jak jel dolů, vyskočil a jak vyskočil, tak si tak do upad a natrh si prdel. Hrozná prdela to tenkrát byla. Jo, to byla strašná sranda. Ty jako schlastání asi byly tenkrát větší průsery, no, tyva. Na kole se jezdilo. Tyva, nikdy se nikomu nic nestalo. Tyva, to byly hrozný srandy. Teleport. Hele, počkej, já si tady seberu jenom tu legendárku. Jsem se trošičku zakecal, zamyslel nad tím, jak jsem prochlastal svoje mladý léta. Ale já si tady vemu tu legendárku a hnedka jdu... Tak, nějaký vzkazy. Momentík. Jo. Jsem se jednou ožral... Asi... Jsem se jednou ožral asi 6 měsíců zpátky. No a... Jsem se probudil vedle typky, který bylo 19 a mě jen 14. Tak to holčina mohla mít asi trošičku toho, no. Trošičku... Mohla mít, jak se tomu říká, vězení dámský. Že by si to tam jako užila ještě několikanásobně. Štěstí, no. Štěstí. Asi měla štěstí, no. No. A
Ale ne, tenkrát se to asi taky hrozně řešilo. To vím, že z toho byl dokonce nějaký průser. A to se řešilo, jak jakoby holka s klukem, tak kluk s holkou. A holka, pokud je starší, tak to má menší váhu, než když je holka mladší. To byla jedna věc, která se řešila. A pak se řešilo ještě něco s pivem. Tyva, já teďka nevím, od kolika je chlást, jestli od 15 nebo od 18, já mám za to ale, že od 18. A že se řešilo, když někdo měl třeba týden 14 dnů do 18, tak jestli může pít alkohol, že jo? Hurá, tak ven. Jo, že už mám 70. Jasný, jo. Jo, ven. Tyva, já už tady zase stojím jak trubka. Momentík, tyva, oni po mně jdou. Hele, já bych řekl, že ty jsi měl taky docela štěstí, co? Jako probudit se vedle 19, asi docela slušný taky. Ve 14. Hele, budem říkat, že ti bylo 15, aby jako to nebylo moc to. Za týden ti bylo 15. Ono se to dá takhle vokecat.